jsme hráči upozorňovali na tři věci, hlavně před zápasem. A to bylo za prvý, že musíme hrát bez respektu, že musíme hrát v pěti, nebýt vylučovaný a musíme mít pohyb a hlavně brusli zpátky a tady z toho jsme nedělali prakticky vůbec nic a taky tak ta třetina dopadla a myslím si, že po první třetině bylo rozhodnuto o utkání. I když zase věci, myslím, že ve druhé třetině jsme tam měli dvě, tři šance a mohli jsme to trošku skorigovat a bohužel jsme ty goly nedali a domácí si to už pak slušeně pohlídali. Myslím si, že nás povzbudila, nechci říct náhodná branka Horny, ale byla z dálky, jo, povedla se mu střela a tím jsme se trošku nastartovali a pak ty vyloučení nám pomohly k vedení 4-1. Bohužel ve druhé třetině místo, aby jsme pokračovali v té kombinační hře, tak to začali hráči tahat a opravdu, kdyby Ústí dalo z těch dvou, tří vyložených šancí do prázdné brány gol, mohlo to vypadat jinak, začali víc bruslit a my jsme trošku zase museli zvýšit hlas ve druhé třetině a v té třetí už bych řekl, že tolik těch šancí Ústí nemělo, byl takový vyrovnaný hokej, když se nám pak podařilo dát ty dvě branky, ale nejsme spokojení s druhou třetinou, prostě tohle naše mužstvo by mělo hrát jistější a nedávat soupeři takovouhle možnost ten zápas vrátit. Tak Jirka Zeman je zkušený 31-letý nebo 32-letý hráč, který shodou nějakých okolností teď Nitrinově nehraje a myslím si, že pro nás bude velká posila. Je to bojovník, hraje do těla, takže ten si myslím, že nám hodně pomůže. Denis Kindl je hráč ze čtvrtý lajny z Třince. Já ho znám z 18, měl jsem ho 3 roky, od 16 do 18. Je to trošku horší bruslař, ale vynikající ruce, hlava. Myslím si, že to i dneska prokázal, kdy má vedle sebe ty dva letce Redlicha ze Strnadem a on tam tomu trošku dodá klid, čte hru, nelítá zběsile po tom ledě a myslím si, že pokud dostane víc prostoru, že ještě ukáže, že v něm něco je, umí dát gól. Vlastně to ne, že dneska mu to přišlo před prázdnou bránu, ale je to takovej Jarda Kala v menším, jo? Takovej typ hokejisty, prostě žádný velký šlejfíř, ale šikovnej hlavou i rukama. Silnej s pukem.